naše dvouňatá komenta, legendary, Mr. Freestyle, Mr. Tomáš Zejda. Můžeme? Počkej, je čas, Honza, ne, hele, nic neříkej, on co mi bude natáčí, já zálej tyhle podrazy, jo. Aha. Sportu zdar. I přesto, že nám krásně svítí sluníčko a venku už je teplo, vyrazili jsme tyhle ortodoxní, skvělý, nově zrekonstruovaný haly, kde se nachází spoustu skvělých překážek. A zatím to funguje tak, že stačí napsat na Instagramu tomuhle borcovi. A nebo na stránky naše Bikers Volině. Napíše vám, přijeď kdy chceš, ale vždycky se dopředu zeptej. Jsme ve městě, který se jmenuje. Na Hořany, je to vesnice. To jsem nechtěl říkat já. A dneska se opět sešla skvělá partička. Dorazil Tuša BMXový nejlepší parťák, je tady Vilda opět, Teodor Kováč, teďka přijel Jirka Navada, spoustu mladých talentů na BMXu. Bahy. Je tady Bahy, takže už může vidět třeba, pohledí najíždí první liney tady. Takže myslím, že to bude dneska veliký a myslím si, že na step-upu dneska padnou nepříjemné věci. Takže pojďte se na to podívat. Tam boxík. Už to mohlo být. Pětkrát to rámci tu nenatočíš a pak jednou zorbane tak jo. Co dá to? Diváci si můžou psát cokoliv. Candy bar, řekni zase to stejně jako já bych ho chtěl vidět od někoho. Je to prostě podraz, to bych chtěl vidět. Candy bar? To je jaký podraz trošku od kámoše. Umíš candy bar? Tak, ale kam. Jo, takže toho pak mám taky řídka a krátký nohy. Já mám dlouhý nohy a krátký řídka. Ano, vrácení zase. No tak Cishire, One Foot Ken Ken, Tiger Grab. No, tak Ken Ken jenom. Tohle je hustý. Musím víc šlápnout, no speed, no tricks. A půjde to? Jasně. Tady je to host. Yes. Teď jedu první pokus, to jsem na double baro a baro s fejky, tamhle. To je příjemný pro všechny, jakoby nakonec. Můžeš i ten fanálek má mládežníku. Ty lidi. Aspoň teda já vždycky snídám a říkám si tak co, spadne Tomáš, nespadne, to je vždycky lepší den, že padají ty mistři právě, ty profíci. To bylo opo. Když tady to podnebí, víš, v Jablonce nemáme sluníčko, já jsem úplně jinak na tom prostě klicně jako postavený, takže tady mě to úplně hrozně zabíjí. Všechno. Tak co ještě?
to Pepo, poraď. Tak ještě jednou, střih. No, já jsem sem přijel, já chci dát 108 devy nahoru. Do Fejky. 36 bar přes fanál. Tak... Na reze, jako tady. Aby to bylo fair, tak ty to teďka natoč na redku. Jo, to taky nepůjde, takže nic. To by si musel víc platit. No, to oni by museli platit mě víc. Koloběh je uzavřený. Kdo nic nemá, nic nedá. Jsem šťastný. Kámo, mrzí mě to, že jsi napojila poprvý. Ne, já mám vždycky jako první pokus až na konci. Kámo, to fakt dá na první. Ty vole! Já jsem nečekal, že to na první. To je klasika, no. Ráda, to je elita. Spokojenost, no. Pardon. Některé věci se nesmí říct potáhla. Čišere tep, bároven, když trefím tu plošinku, mám s tím trošku problémy. Takhle nápad super, no, ale to provedení je slabší teda z mý strany. Tak bylo tady moc skvělý, užili jsme si ježdění. Tomáš tady vyhrotil 108 telvy, který nakonec nevím, jestli dal. Došla voda, takže to znamená, že končíme. Jsem hrozně rád, jsme vyrazili, protože ta hala rozhodně stojí za to. Je to tady fakt skvělý, je to dobře vymyšlený, funguje to. Bylo nás tady nakonec docela hodně, ale vůbec jsme se tady nemotali, všichni jsme se tady vycházeli stříc, takže úplně super. Žádný pád nebyl dneska. Mně to šlo, Vildovi to šlo, Dáňovi to šlo. Dneska to šlo všem, to je důležitý, všichni jsou spokojení. Mně to fakt nešlo. Jsem to chtěl trošku jako obalit, jakože. A hlavně, dneska tady měl kolo i Pepa, to je důležitý. Takže díky, čau a zase příště.
klasicky po největší session, kdy odjel tady iniciátor tady toho celého výletu, se začíná jezdit to. Já jsem tomu ani nevěřil teda. Kluci, dík. Takže, kdo budete chtít přijet, klidně napište mě, pavelmoučka na Instagramu, nebo bikerzvolině na Instagramu, nebo na Facebooku. Stačí napsat, domluvíme se, můžete klidně přijet, zajezdit. A další věc je, že když situace bude dobrá v létě, tak tady uděláme kapelky. Kapelky, bazén a holky pod prsence. To je asi všechno, ne? Pište sem. Je to drahý. Tam je to, všechno, tam to najdete. Tady, na hlavě. Díky a čau. Já jdu.